Bednářská pohádka. Jak se čert naučil smolit sudy? Na horách bývala úroda kamene a dětí. V každé chalupě byla starost, jak všechny děti uživit, a tak se v nich střídala všemožná řemesla. K poctě všech těch řemeslníků postavil řezbář Metelka ve Vysokém, Betlém i se všemi řemeslnickými dílnami, co bylo ve městě Cechů. Kovář tam měl dílnu, řezník krám, pekař pekl chleby, Bednář dělal sudy. A když všichni spustili, bylo rámusu, že se i sama panenka Maria chtěla z takového betlému vystěhovat. Prý svatý Josefe odvaž oslíka a jdeme jinam. To je bušení a rámusení, a jak pak by v takovém rámusu mohlo dítě spát? I hledal svatý Jozef, kdo to tluče a on to bednář na obruče. Ba, byl to ten bednářský tovariš, který se vyučil u jistého Pitermona na Benecku bednářskému řemeslu. A o tom vám teď povím. To bylo za času, kdy nesli pivní láhve znak Harachovského pivovaru. Byla to tři péra. Láhve dělali harachovské sklárny a pivní sudy bral pivovar od onoho Pitermona. Byl to bednářský mistr chvalné pověsti. Pro pivovar hotovil sudy jako větší zakázku a pro lidi dělal i drobnější zboží máselnice, škopky, necky. Ať to byl škopek, v jakém hospodině hnětli máslo či putínka do dobytku napití, všechno zboží bylo fortelně vyvedené a jeho chvála šla i přes pole. Tak se i Peter Monka, Bednářova žena, nedivila, když u nich zaklepal na dveře jakýsi cizí panáček. Byl oblečen pomyslivecku. Peter Monka si pomyslela, že pan lesní posílá svého adjunkta s účtem za dubové dřevo na sudy a poslala mládence v zelené kamizole za bednářem do dílny. Bednář pustil z ruky hoblík, hobliny otřepal ze zástěry a šel se pozdravit s návštěvníkem. Hádal, že pan Forst přibral někoho nového, protože s tímhle mysliveckým panáčkem se neznal. Bám bude asi odinut, vždyť nedal křesťanské pozdravení, nesmekl klobouk, jak se slušelo, a bez přívažku slova přátelského vytáhl spod kamizoli lejstro a podal je Pitermonovi. Dne a roku tohoto, Došla na Luciperovu kancelář žádost hospodyň a matek z Mrklova a odštěpanic. Bylo to adresováno na nebesa, ale oni to postoupili jakožto věc hříšného počínání k prověření dolů k nám. Na tohle si musel mistr Bednář nasadit brýle a četl dále. Bože nebeskej, podívej se na ty naše mužský. Šli vyprovodit souseda na poslední cestě a sotva za ním pan Páter udělal křížek, už zabrázdili do hospody zapít nebo štíkovou dušičku. Zrovna skládal forman u hospody plnej vůz hříšného pití v sudech, které dělá benecký pitrmon. Pane mistře, řekl k tomu lejstru pekelný úředník, mohl bych vás s takovou hříšnou duší odnést rovnou do pekel, ale v kanceláři usoudili, že tady na světě děláte pro nás pekelníky záslužnou práci. Kde se pivo pije, tam se chlapi z pravidla nakonec poperou. A tak zásluhou vašich pivních sudů přibývá na světě hříšníků. Přikázali mi v kanceláři, že mám to vaše hříšné počínání nejprve prověřit. Tak jsem tady. Petermon byl taky účetních knih znalý, vždyť odváděl císař pánu Daně. Zeptal se tedy: Jak mnoho dnů máte, pane adjunkte, na tuhle služební cestu povoleno? To víte, prověřit, jak se dělá sud. To není na počkání. Práci neošidím, takže i poznávání věcí kolem bednařiny musíme vzít až od háje. Čertovský úředník kývl a hned spolu ti dva zamířili k Dubině. Bednář vykládal cestou, že pivovarský sud není bedýnka na herinky a že dřevo se musí vybrat už na stojatě v háji, že duby musí být potřebné délky a vše se musí vyhovořit s hajným, než je budou kácet. Čas nemařili. Pitermon vybíral za řeči duby, prohlížel dřevo, vyjednával s hajným i s dřevaři, sjednal furberg a kam dříví složit. A čert taky nepřišel zkrátka. Zbíral cestou oka, co pitláci nalíčili na zajíce a zapisoval tetky, co která odnáší domů z hraběcího háje sobě na zátop. Když Petermon viděl tu úřední horlivost, radši vedl pekelníka, aby mu v zápisníku hříchu nepřibývalo, ven z háje k hromadám, kde vysíchalo dříví. A tam mu vykládal, odkudže bere dřevo na dužiny a jakými sekirami a hoblíky, že se musí dužina přisekávat a hoblovat. Skládali pak s čertem v dílně dužiny do obruče a bednář vykládal všechny práce, jak se dělá sud. Koukal natáhnout řeč, aby mu to na tom božím světě vydrželo nějaký den navíc. Čert jen zapisoval, aby se měl čím dole u Lucipera prokázat. A Peter Monka se jen divila, že si s tím panáčkem dává její mužský takovou práci. Usoudila, že je to nejspíš nějaká túze důležitá revize a strojila jim lepší jídlo, takže čert s prověřováním bednářovi práce taky nepospíchal. Jídlo zalévali harachovským pivem a oba si přitom libovali. Než dřevo povařili, stáhli a vysušili, ukazoval mistr bednář čertu, jak se sudu dává dno. Pak zbývalo hotový sud vysmolit smůlou, aby z něj nic nevytékalo i přivalili sud a roztopili smůlu. Čert u takové práce začení chal po známém smradu. U ohně a smůly mu bylo dobře jako doma v pekle. Mistr Bednář dal čertu přidržet hreblo a prý až naliju smůlu do sudu. Strčíš tam tyč a šlehne plamen. To už spolu byli jako kamarádi ty a ty plamen v čertovské pazouře šlehl dvakrát mocně. Pitermon přirazil dno, jak ho měl na a pak spolu kouleli sud, aby byl vysmolený ze všech stran. Jak sud kouleli, čert taky v hlavě co si překuloval. Ty, Pitermone, řekl bednářskému mistru, děláš dobře, ale túze pomalu nač roztápět kotel a rozehřívat smůlu. Vyblíznu sud svým čertím jazykem a sud máš na to tata vysmolený. Pitermon byl cti svého řemesla dbalý. Prý nechytne sud potom špatnou chuť? I zkusili to po chvíli podle pekelníkovi rady. Čert nabral do huby smůlu, zalil kořalkou, kterou ho tady na revizi hostili, škrtl sirkou, foukl do sudu, zametl v něm jazykem a sud byl vysmolený. Zkusili do něj nalít pivo. A vida chutnalo to i z čertovsky vysmoleného sudu jako pravé harachovské. Pak vzali papír, a psali. Petermon přihlásil čerta do cechu bednářů jako svého tovaryše a čert podal peklu hlášení o své nové smolné metodě. Tvrdil v něm, že bude teď sudů přibývat dvakrát tolik než dřív, takže tím se bude na světě prát i dvakrát tolik pivních pijanů a peklu přibude dvakrát tolik hříšníků. Jenže to už se do toho vložila i Peter Monka. Hostit takového žrouta nemůžeme, vyjedl by nám komoru i spíš. Takového pracanta, ať živí pan hrabě. I přestěhovali bednářskou dílnu do hraběcího pivovaru. Čert tam zůstal smolit sudy svou novou metodou a večer co večer se měnil v černého psa a hlídal u pivovarské brány. Tak by jim to zajisté vydrželo ke vší spokojenosti, kdyby se tetky a matičky neobrátili zas se stížností k nebesům. Milej, pane Bože, pivních sudů přibejvá. A pranic v krkonožských hospodách taky. Musí se s tím něco udělat. Naštěstí už došla čertu doba a nastal čas složit u cechmistra tovarišskou zkoušku z řemesla bednářského. Složili ji s pochvalou, takže mu vystavili tovarišskou knížku neboli vandrbuch. Prý si musí povandrovat světem aby nabil ve svém řemesle zkušenost. A tak to vzal novopečený bednářský tovariš na Vídeň, jak se tehdy chodívalo, na Ráb, Stolnej Bělehrad, Segedín, Temešvár a přes Mnichov na Rezno. Pámbu ví, kde se nakonec usadil. Nejspíš se vrátil do Krkonoš, Vždyť tady se chlapi popivě ze sudu vysmoleného čertovským plamenem ještě podlouhá léta moc rádi prali.